Niveau qui connaît, il se donne. Tu vois, ochutnávka začíná, soutěžní gulášů 14:30. Jo? Takže si můžete jít pomaličky kupovat žetony, kdo budete mít chuť. Pro ty, kdo hlasují z lidů, tak dávají lístky k baru. A tak pojďme zvládat těch teda na Slovensku, jakože teraz budeme na Slovensku. Uh-huh. Jakože s vámi chodíme sem na Pomoravě. Já to doporučuji, co vidím, ne? Výborný. Takže děkujeme všem týmům, že se zúčastnili. Letošní guláše byly opravdu všechny výborný, takže to bylo hrozně těžký, ale... Takže děkujeme letcům za hovězí guláš na druhém místě. V letošním ročníku vyhrál Green Team. Přišel sparring partner. Hoďte mu to do toho, nebo on to stará neune. Ale děkuju všem za účast, hodně lidí, parádní den. Díky. Takže krásně se ta akce vydařila, ne? Díky moc a zatím se bavte. Jo,